Paní inženýrka Irena Konvalinková je ředitelkou společnosti Floravil. Dobrý den. Dobrý den. Máte krásné jméno, které se hodí k tématu, se kterým pracujete. Vyšlo to tak. V práci mám velice ráda, tak se to opravdu hodí. Čím se zabývá společnost Floravil? Floravil je pobočkou francouzského výrobce květinového mobiliáře. Děláme nádoby pro květiny tak, aby se jim tam dobře dařilo. A podporujeme to dalšíma doplňkama ještě, jako substráty doporučujeme. Prostě připravujeme vše pro ně, aby byly krásné a přinášely lidem radost a úsporu za údržbě. A je to opravdu, jak by řekli Francouzi, enchanté, tedy okouzlující. Co máte připraveno pro nás, běžné uživatele, do interiéru? Máme tady na veletrhu novinku, představujeme květináčovou vertikální zahrádku, která může být i malá, takže i pro malé kuchyňky, třeba pro bylinky může být, ale může být větší, třeba zaplní celou terasu nebo interiérovou stěnu. Já osobně jako chlap jsem z toho byl nadšený, protože se vlastně zalévá celá najednou. Jak je tam vyřešen ten systém? Je tvořena z modulů, máme dvě velikosti, pro květináče menší v průměru 9 cm a větší v průměru 14 cm. Tyto moduly se skládají na sebe do kolejníček a vždycky se zalévá ze zhora. Každý modul má v určité výšce přepadový otvor, kudy voda stéká do té spodní části a takto vlastně jako spojené nádoby se zaleje celý pás a voda, jakmile začne vytékat ze spoda, tak je zalito. Takže vlastně každá ta rostlinka má svoji zásobárnu vody. Všechny stejně. A tahle stěna se dá použít i do exteriéru? Ano, dá se použít do exteriéru. Máme realizaci na domě, na fasádě vysoké 17 metrů, široké 1,80 m. Funguje zatím. Kromě téhle stěny, o kterou je tady opravdu obrovský zájem, se zabýváte také distribucí těchto nádherných lamp, které tady mění barvy. Ano, tyto lampičky jsme dali do distribuce, jednak se nám taky velice líbily a jednak slouží jako bezdrátové osvětlení vnitřku květináčů, Colors, designových květináčů, které si mohou lidé dát taky jak do interiéru, tak do exteriéru, terasy, zahrady, ale i v městské prostředí. Velký zájem je i o nejrůznější květináče na míru, velké květináče. Ano, máme, ptají se hodně lidí, taky právě na terasy hledají lehkou variantu. Květináče z polystyrénu máme, polystyrén se nařeže přesně na tvar, jak si zákazník řekne, délka, šířka, hloubka květináče, šířka stěn, jako síla stěn, prostě jak potřeba nožičky, ukotvení, toto všechno vyřešíme a potom se tyto polystyrenové desky k sobě lepí, dává se na to nástřik polyuretanu, což je vlastně povrch bazénu, takže velice zpevní povrch této sestavy a pak se na to dává barva, jak si zákazník bude přát. Přesně může být vícebarevný, jednobarevný vzory a tak dále. Máte tady krásné vtipné věci, například tohle je taky květináč, ten stolek. Ano, to je taky květináč, je to právě květináč té naší řady Colors, designových nádob, které můžeme nasvětlit. Ten stolek může být v jakékoliv barvě taky. Máme několik velikostí a předvedeme, jak z toho může být květináč se stolku během chvilky. Tak a teď si ukážeme, jak se vlastně z tohoto stolku dá udělat květináč a také sedačka, je to tak? Ano, je to tak. Je to květináč vyrobený z polyetylénu, dáváme 10 let záruku, na to barvu může mít libovolnou. Tady takto se dá zvednout stolek, který ještě kdybychom zvedli, může tam mít nasvětlení. Je tam lampička, přesně tahle ta. A do květináče potom vsuneme vnitřní sadební nádobu, která je zároveň samozavlažovací. To znamená, že tady se dá vyndat to jako dvojité dno, kde je prostor pro rezervu vody a pomocí knotů se dostává voda na substrát. Tady pak do interiéru se přidává vodoznak. Do exteriéru vodoznak není potřeba, protože se vytvoří přepadový otvory tak, aby voda, která naprší, aby se tam nevytvořilo jezero a voda mohla odtéct. Tak tomu já říkám univerzální květináč.
Vy máte také velikou nabídku, a to mě velmi zaujalo, pro městský květinový mobiliář. Máme nádoby pro stromy, velké nádoby, v průměru až 1,50 m, jsou samozavlažovací, jsou v imitaci kamene, takže se pěkně hodí třeba k fasádám domů, můžeme přizpůsobit zase barvu, jak si přeje zákazník. Máme závěsné nádoby na sloupy veřejného osvětlení, můžeme vyzdobit kruhové objezdy různými stromy, uměle vytvořenými, právě kvetoucími. Máme květinové pyramidy, které je možné převážet z místa na místo a jsou vysoké 2 metry. Můžou se tam sázet nejenom květiny, ale jsou zajímavé pro plno lidí i třeba na jahody domů na zahrádku. Ta paleta je opravdu úžasná. Kde najdeme o vás bližší informace? Máme vše na stránkách www.floraville.cz. Paní ředitelko, já vám děkuji za velmi příjemný rozhovor a přeji vám, aby se vám i nadále dařilo naplňovat to krásné francouzské heslo, že jste totiž partnerem rostlin. Děkuji vám moc.